Mezi největší výhody válcové brusky Laguna Supermax 1632 patří rychlé nastavení výšky agregátu, systém IntelliSend a při zvednutí stolu při broušení širokých dílců. Ahoj, tady Honza z IGM a jsme tady s dalším videem, ve kterém si představíme válcovou brusku Laguna Supermax 1632. Bruska byla navržena profesionály pro náročné uživatele, kteří potřebují kompaktní stroj, snadnou obsluhu a přesné broušení. Svojí konstrukcí, robustností podstavce a celkovou váhou 62 kg se bruska řadí na přední příčky své cenové kategorie válcových brusek. Jak už název Supermax 1632 napovídá, tak se na této brusce dají brousit dílce až o šířce 16 palců na jeden průchod, anebo až 32 palců na dva průchody, tedy 406 nebo až 812 mm. Na brusce je možné brousit dílce o tloušťce, potažmo výšce materiálu od 0,8 mm do 76 mm. Při broušení je důležité nastavení úběru materiálu, kdy využijete posuvné měřítko s digitálním ukazatelem, které lze nastavit na absolutní nebo relativní odečet. Pokud brousíte dílce různé tloušťky, využijete páku pro rychlé přenastavení výšky a nemusíte tak zdlouhavě točit klikou. Kliku využijete pouze pro přesné nastavení úběru materiálu. Pro zamezení nechtěného otevření krytu válce během broušení je zde bezpečnostní pojistka. Snadný přístup k brusnému válci zaručuje speciálně tvarovaný horní kryt brusky s chytrým prvkem tzv. Turbo Dust Port, který zefektivňuje odsávání brusného prachu až o 15 %. Na vrchní části krytu je 100 mm odsávací hrdlo pro připojení k odsavači. Doporučuji k této brusce dokoupit odsávání s minimálním průtokem vzduchu 1000 metrů krychlových za hodinu a mikrofiltrační patronu, která zachytí i ten nejmenší brusný prach. Ideální pro odsávání jsou cyklonové odsavače Laguna C-Flux a P-Flux, které jsou vybaveny mikrofiltrem, které mají dostatečný odsávací výkon. Tyto odsavače pilin a prachu si představíme v dalším videu. Průměr brusného válce je 127 mm a šířka 406 mm. Přesnost po celé šířce dílce je zaručen tuhým vedením agregátu. Brusný válec je poháněn 1,1 kW 230 V motorem a má 1420 otáček za minutu. Bruska je osazena hliníkovým válcem, který perfektně odvádí teplo, což zamezuje přehřátí válce a napalování brusného prachu na brusivo. Šířka brusného pásu musí být 76 mm, jinak nepůjde navinout na válec. Bruska je v základu osazena brusným pásem hrubosti 80. Pro snadnou výměnu pásu slouží tato páka. Výměna brusného pásu je velmi snadná. Pás z role šíře 76 mm si můžete zastřihnout dle stávajícího pásu nebo dle šablony. Doporučuji si však nechat originální brusný pás jako předlohu pro stříhání nových pásů. Na brusku doporučujeme brusné pásy IGM a čistič brusných pásů. Bruska je vybavená plynule nastavitelnou rychlostí pásu posuvu pomocí voliče otáček od 0 do 3 metrů za minutu. O posuvu materiálu se stará samotný motor, který pás posuvu táhne. Rychlost posuvu se sama přizpůsobí dle vámi nastaveného úběru materiálu. Pomocí chytré technologie IntelliSend, která automaticky upravuje rychlost posuvu při nastavení velkého úběru a zaručuje tak rovnoměrný výbrus i při různé hustotě dřeva a směru vláken. Na brusce lze nastavit rovinnost pásů vůči brusnému válci pomocí imbusových klíčů, které máte vždy po ruce. Může se stát, že pás posuvu začne sjíždět na jednu stranu, například při přetěžování pásu posuvu v jednom místě a tím i napínání pásu. Je tedy třeba pomocí dvou klíčů pás napnout nebo povolit tak, aby nesjížděl. Když začne pás sjíždět například k levé části, tak přitáhněte šroub v levé části a na pravé části mírně povolte. Obsahem balení je bruska osazená brusným pásem o hrubosti 80 a podstavec. Jako příslušenství můžete dokoupit role brusných pásů různých hrubostí, čistič brusných pásů a přídavné stoly. Bruska je dodávána na paletě v částečně demontovaném stavu. Stačí pouze smontovat podstavec, připevnit na něj samotný stroj
a můžete se pustit do práce. A praktickou ukázku broušení, seřizování a nastavování stroje si ukážeme v dalším videu. Tato bruska není náročná na údržbu, nicméně jako každý stroj ji doporučuji pravidelně každý týden očistit vzduchem nebo smetáčkem od brusného prachu. Pro prodloužení životnosti brusného pásu doporučuji očistit již zmiňovaným čističem brusných pásů. Snad jste v tomto videu zjistili všechno. Kdyby ne, tak nám dejte vědět, co vám chybělo a my se uvidíme zase příště. Díky a ahoj!